Ale já jsem ho nenáviděl, když jsem viděl ty videa všechny předtím, jako nejvíc mě úplně vytočilo s tím pepřákem prostě, jo. Protože sám jsem dostal minimálně dvakrát, třikrát jsem byl vystříkaný pepřákem, ten největší bolest na světě. Jsem nevěděl o světě nic, je to, je vám špatně, motá se vám hlava, chce vám zvracet, nevidíte nic, myslíte si, že jste přišli na oči, o oči úplně na do smrti a tak. Takže tohle mě tak vytočilo, já jsem mu posílal videa, říkám, hele, jsi tady z Berouna, znám kluky, co vidí, kde bydlíš, tady to posílal jsem mu videa, že prostě má pokutu, tady tohle, tamto, že si ho najdu, jestli mi to nezaplatí, že se neukáže v Praze. Tak mě vytočil, že jsem ho úplně chtěl odstřihnout z Prahy, ze světa. No, on to samozřejmě natočil a říkám, jo ty kryso, tak jsem se to dal do blízkých přátel a to. A pak díky svý holce jsem se dostal do toho kleše a tam, jak jsem byl připitý, tak jsem se nechal vyhecovat k tomu, že jsem jako šel takhle veřejně jako na kameru.